Krásný den, vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. Dneska se propojujeme v dalším rozhovoru s jednou z nás, se solo cestovatelkou přímo až na Bali. A dneska tady máme skvělou, inspirující ženu, Chris Serafí, která cestuje už 11 let. Solo cestuje 11 let. Sama o sobě říká, že vždy šla za hlasem svého srdce, snaží se plnit si své sny, mezi kterými měla stát se zpěvačkou, hodně cestovat, mít dům a firmu u moře a postupně si všechny tyto sny plní. Jak vidíte, nebo nevidíte, ale tušíte, protože vám to říkám, tak dneska je na Bali a právě o tom, jak se na to Bali dostala, jak cestuje a jak si své sny snaží plnit, si dneska budeme spolu povídat. Tak jo, ahoj Chris, já tě tady vítám. Jsem moc ráda, že jsi přijala pozvání na rozhovor dneska a chci se tě zeptat, jak je právě teď na Bali? Ahoj, já moc zdravím všechny. No, je to tady úplně úžasný, Janí, to jo. A je tady vlastně celý rok, kolem 30 stupňů, 28 až 32, protože jsme na rovníku, takže pokud si přeješ pak jako prožívat takovou tu krásnou atmosféru toho ráje, že tady je to takový ostrov bohu a přeješ si zároveň být na ostrově, kde je i normální klasický život, v kombinaci právě s tím rájem, tak je to přesně pro tebe. A já jsem moc vděčná, že jsem tady, takže vás všechny odsud zdravím. A já teda žiju v tradiční lokální vesnici, nežiju v žádném městě a v souladu právě s přírodou, takže je to moc krásný. A teď vám právě vysílám z vlastního domu, který jsem se vytvořila tady na Bali. A jak už Janča řekla, tak všechny ty sny, které tam vyjmenovala, tak já už jsem si je splnila. A zároveň jsem za to moc vděčná a vždycky vím a každému říkám, že je důležité následovat svoje srdce. Tak to je úplně parádní a já myslím, že můžeme před tebou všechny smeknout klobouk, že ve svém věku jsi vlastně splnila všechno, co jsi přála. A můžeš na tom jenom všechno vylepšovat a jít dál a dál. A já bych teďka možná skočila pro začátek ještě zpátky z toho Bali úplně do tvých začátků solo cestovacích a zeptala se tě, jak to vlastně bylo před těmi 11 lety, než ses poprvé vydala někam sama. Pamatuješ si ještě, jaké jsi tehdy měla pocity a kam to vlastně bylo? Jasně, zpátky do minulosti. Takže úplně boží, protože já jsem cítila, když jsem poprvé jela do Španělska sama letadlem, poprvé jsem letěla, tak to bylo teda na Erasmus, takže jsem tam aspoň měla nějaký zázemí, ale neměla jsem kde bydlet, žádný byt, nic, to jsem si všechno řešila až po příjezdu, ale měla jsem tam tu školu, která mě tam přijala, takže částečné zázemí tam bylo. Já jsem byla velmi nadšená. Já totiž hodně učím, protože já učím vlastně seberozvoj, protože mám na to tu firmu splněnou, ten splněný sen, že vlastně někdy zaměňujeme strach právě za nadšení, za ten, jak se to říká, adrenalin. A já jsem se moc těšila, moc jsem se těšila, že budu žít ve Španělsku, že to bude ve Valencii. Můj sen bylo žít ve Španělsku, když mě bylo 15, tak jsem si to vysnila a 6 let na to jsem si to splnila. S tím, že krásný na tom bylo, že tam ten strach určitě byl, ale já jsem cítila spíš adrenalin. A zároveň to neznámo mě přitahovalo a říkala jsem si, jo, ty jo, můžu vlastně cokoliv. Protože když nevíš, co tam je, tak se může stát naprosto cokoliv. A když budeš v důvěře k tomu, že se ti budou dít věci, které se přijde tvoje srdce, tak se vždycky dějou. Akorát občas je ta výzva v tom být v té důvěře, když tam máme ty strachy, že jo. Takže já už jako v letadle, meditace, jo, pohodička, říkám, tak se trošku uklidníme,
Jo, a bylo to super. Bylo to super, ale určitě nervozita tam je, ale jak říkám, většinou je to na rozmezí adrenalin versus nervozita. Může to být opravdu právě nadšení. No, mně se hrozně líbí, jak to takhle vlastně srovnáváš, protože i já už jsem na to vlastně natrefila v nějakém kurzu nebo workshopu a uvědomila jsem si, že to tak vlastně je, že ty i tělesné projevy nebo vnitřní projevy strachu a zároveň silného třeba vzrušení, radostného vzrušení jsou hrozně podobný. A že my to někdy docela i zaměňujeme a že vlastně stačí si uvědomit, že možná ten strach nemám, protože mám až takovej strach, ale že tam je možná i něco, jako, co se mi na tom líbí, že jo? Že často to jde ruku v ruce. A že někdy jakoby ten pozitivní nebo ty pozitivní emoce nejsou možný vlastně bez těch negativních, že jo? Že prostě minimálně něco málo tam asi vždycky je, no. Jo, tak moc děkuju za tenhle ten první poznatek. A když jsi tam tehdy už doletěla a vlastně zjistila, jak to na tom místě funguje, nebo když jsi tam už trochu zabydlela, tak jak jsi to potom zpětně vnímala? Jak se změnily se nějak ty tvoje pocity ohledně solo cestování, nebo když jsi potom později měla jít někam zase sama? Bylo to už jiný? Jo, já si myslím, že tam je potřeba překročit ten, jak to mám říct, jako tu komfortní zónu, to znamená trošku do toho neznáma, protože člověk se pak uvědomí, že na tom nic není, jo, to je takový to, jak poprvé může být náročné, ale pak, když se ohlídneš zpětně, tak zjistíš, jo, co jsem řešila, jako. A já jsem to taky jako hodně odkládala, já jsem to odkládala na koupení té letenky, že nějaký tam jako sabotér toho strachu byl, když jsem se na to těšila, tak tam byly ty smíšené emoce, ale jak jsi řekla, já často taky říkávám, že bez temnoty nemohou hvězdy zářit. Takže ono je to v pořádku, cítit ten strach, že strach je náš ochránce, nás chrání. A pokud tam je, tak zároveň s ním je tam v ruce i odvaha, že to je opačná polarita strach. Takže přesně, pak jsem se ohlídla zpět a říkám, tyjo, jsem hustá. Odvaha tam byla, žiju si ve Španělsku a pak jsem tam nakonec zůstala a žila jsem tam 3 roky. Takže jako to se mě doporučuju. No. A kam jsi cestovala dál? Dál jsem cestovala sama na Ibizu, na ostrov, tam jsem si řekla, nějaký pár tošky zažijeme, to bude sranda. Pak jsem jela na Formenteru, což je malinký ostrovek vedle Ibizy, krásný panenský. A pak jsem byla na Kanárských ostrovech, na Fuerteventuře a tak to Španělsko, protože jsem tam žila tak okolí. A určitě Barcelona, jiný města. A já určitě doporučuji na začátek, je super neskákat jako tak moc daleko, protože to může vzít hodně energie, ale udělat ten kruček menší. Protože díky tomu nám to tolik energie nevezme a bude tam víc té odvahy. Co to znamená? Znamená to to, že pokud já mám teprve začít cestovat, tak je dobrý si vybrat něco v Evropě. Jakmile člověk už se tam dává, jako můžeš, jo, je to úplně na tom být, třeba cítíš na Japan, rovnou prostě odsaď 11 000 km třeba na Bali. Jo, ale za mě určitě jednodušší nejdřív je tu Evropu sama, nějaký města, letenky na víkend jsou super levný, že jo. A vyzkoušet si to takhle. A když člověk už tam získá tu komfortní zónu a už se v tom cítí líp, tak zase něco dál. A takhle si s tím hrát. Takže to je za mě základ. Přesně, já s tím absolutně souzním, protože si myslím, že je to jako s čímkoliv jiným, kde vykračujeme vlastně z komfortní zóny, že je vždycky mnohem jednodušší udělat ten malinkatej kruček k něčemu dopředu a posunout se trošičku, ale mít ten vnitřní pocit, že jo, já jsem to dala a můžu jít dál, než se prostě zablokovat před nějakým obrovským krokem, který třeba nejsme schopni v tu chvíli udělat. Někdo jo, ale většina lidí s tím má problém, ať už se jedná o solo cestování nebo něco úplně jiného, co řešíme. Takže tady jsem moc ráda, že jsi to vlastně takhle řekla, protože to říkám vždycky i já, že prostě když se mě někdo zeptá, tak je mnohem jednodušší jet někam prostě blízko. Klidně to na poprvé nemusí být ani zahraničí, že jo, jet někam do vedlejšího města, někam, kde jsem možná už s někým byla, ale nebyla jsem tam nikdy sama a zkusit si, jaký to je, prostě je tam poprvé sama. Jo, tak to je moc pěkný. A jak ses vlastně dostala potom na to Bali, nebo no, co tě tam vedlo? Kromě hlasu, bylo tam ještě něco jiného? Hnedka povím, ještě taková vstupka, jak jste o tom mluvila, mě napadlo, že někdy bývá pro člověka bariéra jazyk, jo, že vlastně já jsem měla třeba do Španělska, oni neumí vůbec anglicky. A to vůbec nevadí, protože my se vždycky domluvíme ukazováním, jakkoliv, lidi jsou nadšení prostě jako udělat to pro nás, co potřebujeme, že jsme se pochopili těma rukama, nohama. Takže i toto vůbec nevadí, jo, to jsem jenom chtěla doplnit, že vlastně to takový jako většinou častý blok u lidí, jako já nemám ten jazyk a já nevím co,
Jo, a právě když člověk si to uvědomí na tom místě, že třeba vycestuje teda do zahraničí, kde se nemluví anglicky, nebo německy, nebo jaký jazyk ovládáte, a najednou zjistíte, že na tom nic není, tak pak zkusíte další země, že jo. A já jsem takhle právě, už se dostanu k té otázce, cestovala po Evropě a navštívila jsem vlastně, já nevím, asi 10 zemí, zhruba 11. No, a právě jsem cítila, jako, že už mě ta Evropa nebaví. A žila jsem i v Rusku, jako komunitách, vlastně Anastáziovci, jestli znáte knížku Anastázie, tak já jsem vlastně vyhledala, nebo mně se to stalo hodně zázračně, protože já věřím, že tady tvoříme ten svět, spolu tvoříme, manifestujeme. Takže mně to prostě přišlo samo nádherně, ale žila jsem v těch jako komunitách opravdu, kde žijí souladu s tou přírodou, ale protože tam byla moc zima a v srpnu už tam byl první sníh, tak říkám, ne, tak tady já rozhodně nebudu. Rozumím, rozumím, ruská zima přišla. Jo, srpnu. Přišla tam je do tepla teda. No. Jo, no. A ty se z toho už teda posunula rovnou na to Bali? Nebo... Jo, já jsem právě cítila, že to chce někam dál a přála jsem si, nevěděla jsem přesně kam, lákala mě hodně Asie, ale nevěděla jsem kam a když jsem byla v Bulharsku, kde jsem učila právě o seberozvoji a byla jsem tam i na výcvikovém kurzu, tak jsem tam potkala ženu. A ta žena mi říká, já umím číst z kávy. Moje ego úplně tenkrát, než jsem měla velký ego. Samozřejmě ego je kámoš, je to úplně v pohodě, ale dobrý stůl mě to patě, no, ale tak. Ego mi říká, to je blbost, kravina. A já, když mám nějaký strach, nebo mi tam nastoupí ego, tak já prostě do toho jdu. Jo, říkám, jo, tak jo, já si nechám přečíst ten osud z té kávy. Tak si jako tak ptám, já mi jako otázky, říkám, dobře. No tak mě by zajímalo, kde bude ta země, kde já budu teda žít? A možná tam potkám i svýho muže, že jo? Říká, jo. No a ona říká, no. A já si ptám, jo, já jsem si ještě ptala, a bude to Thajsko nebo Nový Zéland? Protože jsem tam už někoho znala v těch dvou zemích. A říkám si, ty, když pojedeš tak daleko, možná by to chtělo někde, že už tam někdo, aspoň jeden člověk je. A ona, nebude to ani jedna z těch zemí. A já, OK, a jak ta země teda vypadá? A ona, Tyrkysová moře, bílé písky, palmy. A já, tak super, díky moc, tak to může být kdekoliv na světě, že? Hmm. No, a ona, já říkám, no a jak to místo jako poznám? A ona mi na to řekla, ona byla v takovým jako transu, ona čenelovala, že jo, a říká, znamení bude malá mořská víla. A pak se otevřela ty oči a říká mě, my jsme se bavili anglicky, že jo, ona mě říká, řekla jsem malá mořská víla a já, jo, fakt díky moc, to jako chci vidět, jak já uvidím někde mořskou vílu, když to není ani reálné. No a právě, že, jak se říká anglicky long story short, krátíme to, tak od té doby jsem začala vidět ty znamení úplně všude. Holčička s panenkou, mořský víly, klapeček s tričkem, nebo prostě různý takový znamení, nebo to bylo na obchodě namalovaný, jo, a takhle, nebo obraz. Jo, hned to zpustovat, no. A když se učíš následovat intuici, tak většinou ti říkají, jo, následuj to znamení a vždycky, když ho uvidíš, tak tam běž. No, tak já jsem to takhle sledovala a pak si pamatuju ten moment, že jsem si to uvědomila, že to má být Bali. Stala jsem v Brně, v městě Brně, já jsem původem z Brna. Stala jsem tam na náměstí, teďka už nevím, jaký to bylo náměstí, ale pamatuju si jenom ten moment, tak mě začala vibrovat hlava, úplně jsem cítila stav deja vu, úplně intenzivně, třetí oko úplně jelo, prostě celá hlava, celé tělo. A najednou mě to jako by řekl, podívej se doleva, podívala jsem se doleva a viděla jsem právě tu holčičku s tou panenkou mořský víl. Pak doprava a tam právě bylo, jo, tam bylo další dítě, mělo tričko, kde mělo na obrázku tu mořskou vílu Ariel, právě, že jo. Ale to je neskutečné, skoro se nám nepovídáš. No. Se skoro nedá tomu ani věřit, že, kolik toho najednou jako se ukazovalo a ukazovalo ti ten směr, kam se máš vydat a jak se zdochýpila, že je to zrovna to Bali. No a v ten moment právě mě úplně, čím dál víc jsem cítila ten stav toho deja vu, že vlastně všechno se odehrává teď, že neexistuje budoucnost ani minulost, jo, úplně ten stav cítíš, jo. A najednou tam byla ta message, podívej se nahoru, a já jsem se podívala nahoru a tam byl billboard. A tam bylo přijet na Bali, tam byla cestovní kancelář, jedna velmi známá, nebudu jmenovat. A tam byla obrázek tím kamenný mořský víly a zatím nádherná pláž jako z moře. A já na to koukám. A teďka jsem se normálně v ten moment jsem se rozbrečela. Já jsem cítila tak obrovskou lásku ve svém srdci, že to absolutně racionálně nemůžeš vysvětlit. A já jsem se rozbrečela, cítila jsem lásku, bylo mě úplně úžasně, cítila jsem takový stav jako zajímavý. Což to bylo úplně v šoku a jak jsem to jako rozdýchala, jak jsem vytáhla ten mobil a šla jsem googlit, kde to Bali je, jako jo. Tak jsem zjistila, že to je v Indonésii a že to je 11 000 kilometrů. A říkám, tak super, tak díky. Jako. No a tak jsem začala analyzovat, kde to, jak se tam dostanou, začala jsem zjišťovat ty informace a pak jsem jela autobusem do Prahy, student agency, a sedím tam a tam mají takový časopisy žlutý. A já říkám, fajn. Jestli mám jet opravdu na Bali, tak teďka otevřu tenhle časopis na náhodném místě a bude tam článek o Bali.
když se tvoříš svoji realitu, tak se pak tvoříš. Jsem to otevřela a samozřejmě tam byl článek o Bali. Ale bylo tam Thajsko, Malajzie, Bali, byl to trojčlánek takový, jo. A já úplně, wow, tak to je znamení, že tam pak mám je, to je prostě už jasný, kolik znamení ještě potřebuješ. No a pak ještě tam bylo jedno znamení, abych se to potvrdila, vždycky říkám, do třetice všeho dobrá, jak jsem si jistá, jo, a to není nějaká iluze. No a normálně jedeme v Albánii na výcvikový kurz, já jsem tam jela jako trenérka, takže jsem tam vezla s sebou další holky. Holky seděly přede mnou, já jsem meditovala, měla jsem zavřený oči a říkám, mám fakt je tato Bali, když je to tak daleko, já to úplně cítím a mám tam fakt je. A v ten moment, jak jsem se ptala, tak mě holky probudily, co seděly přede mnou z té meditace a mě, Chris, probuď se, jsi na Bali. A já, cože? A oni, podívej se doprava, hej, a tam byla normálně vesnice v Albánii, co se jmenuje Bali, a měli tam jako napsaný, byla tam jako zastávka taková modrá a tam bylo napsaný Bali bus. A oni, jsi na Bali, vidíš to? A já, tak to je fakt úlet. Tak to bylo to potvrzení, co jsem ještě potřebovala. No, takže takhle jsem oznámila doma, že teda jedu na Bali. Teďka ještě často, co se děje, když už víte, kam jedete a jedete tam, tak vaše prostředí bude reflektovat ten váš vnitřní strach, jo, protože opravdu je to jako daleko, jako tam neznáš, vůbec nevíš, jo. Tak moje mamka začala, no to je nebezpečný, jo, tak je klasika. To byl vlastně můj strach, který se v ní zrcadlil. A ona, to je nebezpečná země a tam jsou muslimové a takový ty předsudky, že jo. A já úplně, tak fajn, takže já se toho bojím, tak jsem si šla ten svůj strach pomocí meditace zpracovat. A pak se to hnedka vyzrcadlo v té mojí mamce, že mi říká, já jsem zjistila, že tam jsou hinduisti, oni věří na karmu, takže tam jsou jako dobří lidé a tam by to mělo být bezpečný, jo? Takže hnedka se to vyzrcadlo v realitě, že? Tak já říkám, fajn, koupím letenku. Koupila jsem letenku a jela jsem právě nejdřív do Thajska, protože byla mega levná, nejlevnější je na Bali před Thajsko. Pak tam jsem strávila asi den, sama jsem tam prostě přijela, vůbec se nevěděla, co bude, nechala jsem to tak plynout, dělo se nádherný, všecko se dělo úplně naprosto v souladu s mým srdcem. Pak jsem přijela do Malajzie a z Malajzie až na Bali. Takže opravdu, jak to bylo v tom časopise, v tom studentovi, tak to je úplně stejně. A pak jsem se tak zpětně uvědomila. Říkám, wow, tak to je fakt hustý. No, takže takhle jsem se dostala na Bali. Paráda, to zní úplně jak neuvěřitelná historka, ale někdy to tak prostě funguje, no. No, a jak dlouho tam vlastně jsi? Tohle se stalo před 6 lety. A já jsem tady potom žila. Ale vždycky se vracím na Vánoce, zhruba na 2-3 měsíce se vracím do Česka za rodinu. Mm-hmm. A teď jsem to upgradeovala, že jezdím i na léto, protože já jezdím jako za teplem, ale jedu teda i za tou zimou, kvůli tomu, že máme Vánoce v zimě. Zrovna jsem chtěla říct, že se jedeš trošku ochladit. No, přesně tak. A takže takhle jezdím dvakrát zpátky, ale protože jak byla, je to nazvu krizi, jak byla krize, tak já jsem byla nucena se vrátit do Česka. Ale cestovala jsem si teda po Evropě, když mě lidi říkali, jak to, že to je vždy, to je zakázaný a já, mě nikdo nekontroluje, v pohodě. Takže já si myslím, že když člověk je v té důvěře, v ten život, tak se mu fakt dějou úplně magické věci. Jo? Takže všem doporučuji, kdo se obávají vycestovat, ať je to třeba jenom do vedlejší vesnice, když to teďka přeženu, jo? A nebo prostě někam hodně daleko, tak zapracujte na svých strachách. Strachách, jak se to splňuje? Na svém strachu prostě. Na svém strachu. Protože díky tomu, že ty strachy my si zpracujeme, tak my si uvědomíme, že vlastně je to trošku iluze. Protože my jsme naprogramovaní skrze naše společnost, skrze prostředí, kde jsme vyrůstali. A ty strachy jsou většinou iluze. Oni jsou naši ochránci. Ale mnohdy nám strach může bránit zažít něco wow a žít ten život naplno. A já doporučuji ten život naplno žít, protože o čem jiným to tady je, než to tady pořádně užijete. Je to tak a říkáš to moc krásně. Já se teď koukám na Facebook, jestli tam máme nějaký dotazy. A minimálně je tam dotaz, který položila Evička už dříve a je to ohledně zdravotnictví na Bali. Jestli doufá teda, že s tím nemáš zatím žádné zkušenosti osobní přímo na sobě, ale psala, že slyšela, že je to dost tristní a že často i když se prý něco stane, i vážnější třeba úrazy nebo nemoci, takže doktoři opravdu čekají na hotovost, že neberou v úvahu jakékoliv pojištění a tak dále. Tak jestli můžeš k tomuhle tématu nám něco málo říct? Tady je právě taková jedna věc a to, že opravdu každý si to tvoří trochu jinak tu realitu. To znamená, že pokud já zase žiju v tom poli té důvěry, tak většinou se mi tohle to nestane. Jo, tam jde o to, že to zdravotnictví funguje takovým způsobem, že ty potřebuješ to doktora zaplatit, protože takhle to tady prostě chodí.
Pak je dobrý, jsou tady určitý místa, kde jsou fakt kvalitní nemocnice, kde můžeš být absolutně v pohodě, že všechno je to dezinfikovaný a zdravý a whatever, jo. A jsou takový ty nemocnice, co je jenom jako takový ten stán, kde ti to ani skoro to nic nestojí, tam ti dají na to nějakou zelenou vodičku a tak, jo. Ale za mě, jako já chápu, že potřeba to vědět, když ten člověk jede, je to úplně v klidu. Protože i když to zaplatíš, tak ve státě to pojišťovna proplatí. Takže pokud člověk má obavu, že by se mohlo něco stát, tak rozhodně by měl mít pojištění. A pokud žiješ v takové důvěře, že víš, že manifestuješ, tak to vlastně nepotřebuješ. Protože ty víš, že jak by ses mohla zmanifestovat něco takového, že jo? Ale to záleží na vědomí vlastně té ženy, jak to cítí. A vždycky je potřeba následovat to srdce. A pokud cítíš, že to chceš, tak určitě doporučuji si zaplatit pojištění. A ono to pokryje vždycky všechno. Ale je potřeba schovávat ty účty. Jo, a jsou doktoři, kteří samozřejmě zase to neřeší a uznají pojištění. A jsou ti, kteří chcou ty peníze. Jo, to fakt jako je úplně individuální od. Jo, takže bys to fakticky neviděla až tak dramaticky, že prostě pokud se platí cash u lékaře, tak se potom dá dostat od pojišťovny zpátky příslušná částka, jo, jo, jo. Ale tady jde o to, že jako co by se mohlo stát, já tady žiju vlastně třeba 3 roky v tahu, protože jsem musela být ještě v tom Česku během krize. A jediné, co se stalo, takže brácha jel na motorce a vlastně si odřel koleno, tak šel tam do té stanové nemocnice, tam říkám stanové nemocnice. Dali mu na to zelenou vodičku a bylo to dokonce zadarmo, že nic neplatil. Jo. Takže dejme tomu nějaký úraz na motorce, ale i tak já jezdím na motorce celou dobu a nikdy se mi nic nestalo. Protože člověk opravdu, tady je to hodně bezpečný a ty lidi jsou velmi napojení, intuitivní, oni to cítí, oni fakt tady nejsou žádný nehody. To je úplně neskutečné. Oni nemají takový pravidla jak my, ale paradoxně tady nemají nehody. Jo. A Bali je úžasně bezpečný, protože oni věří na karmu. Takže oni by nic ani neudělali, protože jim by se to mohlo vrátit. Hinduismus je úžasný náboženství. To znamená, že tady je to za mě, ono se i říká, že Bali je jedno z nejbezpečnějších míst vlastně na světě, už jenom kvůli tomu, co ty lidi věří. To je krásný. A když jsi byla u těch motorek, mě jenom tak napadlo, jaký je tam vlastně provoz. Já vím, jaký je provoz v Jakartě, tam jsem byla, ale nevím, jaký je na Bali, když se to srovná. Je to větší klid, je to lepší? Určitě. Jakarta je šílená, já jsem tam koučovala 16 dní a to bylo fakt jako wow. Je šílená, ano. To jako ne, tam už nikdy nepojedu. A ten smog, to byla hruza. Tady je to mnohem lepší, tím, že teda není to už jak dřív popravdě, protože jsem tady žila před těmi 6 lety, tak jsem se dostala třeba do vedlejšího města za 30 minut, teďka je to třeba 45 až hodina, podle toho, v jaký čas jdu. Ráno jezdí do práce lidi v 9, tak je logicky, že když vyrážím 9, tak to bude trvat díl. Když se ale vyjedu v 7, tak je to úplně v pohodě, já jsem tam i za 30 minut. Takže zase respektovat špičky a nejezdit v špičkách. Jo. Ale nejezdit třeba autem. Fakt jezdit na té motorce. Na motorce to prokličkuješ, ale tím autem to bohužel moc možnost nemáš. Jo. Tak jo, tak to je dobrá zpráva, že to není tak hrozný jako v Jakartě. Mně tady teď vyskočila nějaká divná hláška. Já se ještě kouknu, jestli nemáme nějaký další dotaz. Žádný nevidím, ale vidím, že se někdo kouká. Tak pokud ty, která se na nás díváš, se chceš ještě něco teď online dozvědět, tak nám napiš dotaz, jinak my budeme pomaličku končit. Já, Chris, ještě položím takovou skoro už obligátní otázku na závěr. Co bys doporučovala ženám, který, a vlastně už jsme spolu o tom mluvili, který by chtěli sami cestovat, ale ještě se k tomu neodhodlali. Na čem nejvíc zapracovat a co udělat, jak se vlastně odhodlat k tomu prvnímu krůčku? Jo, já bych to viděla na tři věci. První věc je si opravdu zanalyzovat, kam jedu a zjistit si už informace dopředu, protože tě to uklidní a pak bude jednodušší udělat ten krok. Za druhé je vybrat si destinaci, o které víš, že je bezpečná z pohledu třeba tvých známých, nebo že už o tom slyšela, že to tam je super. Jo, třeba to Bali je úplně boží, ale zase to daleko. Jo, to třeba Španělsko. A zároveň já jsem třeba takhle jela na pustý ostrov na severu Jakarty, kde jsem prostě byla na ostrově, kde nikdo nebyl a byla jsem tam ve stanu a když jsem byla za toho stanu, tak přede mnou byl obrovský varan, jo. A jako, ten varan byl pak jako velký a já jsem mu poslala prostě lásku, byla jsem v tom svým středu, poslala jsem mu lásku, on se tam něco očmuchával, nějaký jídlo, že co tam bylo, na mě tak koukal, tak já jsem se taky tam natočila, šla jsem k němu, on šel asi jako takhle rychle, jo. Takhle. Co mě tak otočil, jako, já jsem šla za ním a myslím, že
nastavila, tyťu. A teď došel ten hovor, abych se tak jako otočila a říkala, děláš si ze mě jako srandu, jako, že to mě jako sleduješ, nebo co? A já se tě jenom natočím a vyfotím, aby ty lidi věřili, že jsem tě tady potkala. A on super, jenom otočil, říkala, už to vůbec mě nezajímáš. A šel prostě pryč. No a říkám někamo, že jsem bláze, protože kdyby on po mně vystartoval, že oni se pohybují pomalu, ale jinak se pohybují brutálně rychle, že tě jako, a že tě může vlastně zabít. Tak já úplně, hoc. Aha, ale to by mě, no, to jsem si teda taky nemyslela, abych pravdu řekla, protože já pořád jako žiju v tom, že varani nejsou masožravci, že vlastně nemůžou nic udělat, ale jako doteď jsem si myslela, že je to vlastně v podstatě jenom tak jako vnitřně nepříjemný, že je to v podstatě docela velká obluda, že jo. Ale no, no, asi je dobrý se mít před nima trochu na pozoru. Ještě, že tady poblíž tolik nemáme, no. Tam je proto, že on, když cítí to ohrožení, tak může zaútočit. Ale když na něho pak posíláš tu lásku, umíš si to ukotvit v tom svým srdce a umíš to vysílat. To je stejný jak jde na psa, který na tebe štěká. Když mu fakt silně vyšleš tu lásku a ještě na něho začneš mluvit vysokým hlasem, láskyplným, tak jeho to zmate. Jo, a to je právě, to je celý, jakoby, já jsem absolvovala výcvik v Británii, tam jsem taky jela sama, jak přežít v lese. A tam nás učili takové různé metodiky. A to je fakt důležité. Takže to bylo za druhé, je do nějaké země, která je prostě bezpečná, ne na pustý ostrov hnedka na poprvé, jo, když jako nevíš. A za třetí je, zpracuj si své strachy. Protože jakmile se dostaneš do vibrace strachu, která opravdu je frekvencí, která je nízkovibrační a ty zvířata to cítí, jo, nebo i lidi to můžou cítit, tak oni cítí ohrožení, nebo cítí něco divného z tebe. Takže za mě je určitě super si začít zpracovávat své strachy, najít si nějaký sebrozvoj, meditace na YouTube, kdekoliv, jo, stačí googlit a začít na to makat. Jo, to je prostě pak základ. A to si myslím, že je nejdůležitější, zpracovat se strachy. Takže takhle ty tři typy. A případně, kdybyste chtěli přijet za mnou na Bali, tak já mám vlastně projekt Andělé Bali, je to na Facebooku, takže klidně můžete přijet semka za mnou, já tady vlastně pronajímám ten můj dům, můžete tady být buď se mnou, já vám nachystám program, nebo třeba i sami, nebo si to můžete celý booknout, je to pro 6 lidí ten dům. Je to krásná vila, nově postavená, jsou tady přírodní materiály, to tady moc zjistit, takže rovnou vás zvu a i semka. Tak krásný, mně se moc líbí ty tvoje tipy i tvé pozvání. Ženy, vidíte a slyšíte, máte teď příležitost si vyzkoušet dalekou cestu a zároveň mít trochu zabezpečené to zázemí už pomocí Chris daleko v Asii, v Indonésii, na Bali. Chris, já ti hrozně moc děkuju za dnešní rozhovor. Pro mě to bylo skvělý. Myslím, že inspirující nejenom pro mě, ale i pro všechny ostatní ženy, které si nás pustí nebo které nás dneska sledovaly. Přeju ti, ať ty tvoje sny pokračují pořád tak úspěšně, jak se ti daří, a měj se hezky a ať se ti daří na všech tvých cestách, nejenom na Bali. Mávám teď i všem ostatním. Děkuji vám za pozornost. Užívejte dnešního dne i nadcházejícího víkendu a někdy příště zase u rozhovoru se budu těšit. Ahoj, ahoj Chris. Já moc děkuju, mějte se krásně a děkuju za pozvání a když tak pište komentáře a ptejte se, mějte se nádherně. Tak zatím, ahoj. Krásný den, ahoj.